Ahoj lidi, tady Tary a vítejte u mýho dalšího videa. Momentálně teď se nacházíme v nemocnici Motol v Praze a jsme na onkologickém oddělení. Přišel mi totiž e-mail na e-mail tary@tary.cz, kde mi hodně z vás píše vaše příběhy, že by někdo potřeboval pomoct, váš známý nebo přímo vy. Takže se snažím pomáhat, co to jde, a proto jsem se rozhodl na tento e-mail reagovat tím, že normálně skutečně dorazím a že malýho 10letého Justina prostě podpořím, protože to teď nemá úplně jednoduchý, ale věřím, že když ho navštívím a udělám mu tenhle tu radost, že mu to pomůže, hlavně psychicky, k tomu se nevzdávat, bojovat a prostě tu jeho nemoc zdolat. Pro Justina mám samozřejmě nějaký dárečky, tak doufám, že mu udělají taky radost, ale hlavně by mu měla udělat radost především moje přítomnost tady, takže se na to dost těším a můžete i vy napsat příběh vašeho známého nebo rodinného příslušníka nebo někoho a já se budu snažit těhle z těch situacích pomoct, co to půjde. Takže e-mail je tary@tary.cz. A tímhle s tím videem vám právě chci dát vědět, že tahle možnost tady je, že ty e-maily si budu pročítat a budu reagovat. Takže užijte si tohle videjko a jsem opravdu zvědavý na ty jeho reakce. Jdeme na to. Jdeme na psa, na překvávku. Ahoj. Čau, čau, Justine. Ahoj, kámo. Máš hezký triko? Já mám taky rád auta. Plac? Mám pro tebe dárky. Jsem něco přines pro tebe. Tyjo, to co je? Tak ale můžete tam ke stromečku. Jo, ke stromečku pojď, já tam mám pro tebe dárečky, tak snad budeš mít radost. Vzal jsem ti moji knížku. Viděl jsi ji někdy? Jo. A je tam celý můj životní příběh, úplně se vším možným, od malička. Koukej, tady mi je 9 let, tady napíšu něco hezkýho. Já jsem si vzal fixu. Takže ti to podepíšu, tu knížku. Já jsem na té knížce dělal 6 měsíců, takže jsem do toho dal všechno, co šlo. Ale drž se a nikdy se opravdu nevzdávej. Bojuj, bojuj a bojuj, protože život je boj. A je to tak. Takhle, další dáreček. Mám polštář se mnou. Děkuji. Nemáš záč, já ti to tady takhle počkrávnu taky. A poslední věcička, respektive dvě poslední. Tady máš svítící náramek na ruku, gumovej, ten v noci normálně svítí zeleně, tak pak svítí a pak máš ještě tenhle stén. A doufám, že se ti to líbí. Děkuji. Nemáš záč? Tak, super, uděláme víc záběrů. Dobrý. Dobrý, máš to tam? Tady už nejsem poprvé na návštěvě, takhle v Motole na onkologii a je to tady fajn, mám to tady rád, ale bylo by lepší, kdyby tady tolik těch pacientů samozřejmě nebylo. Ale nedá se nic dělat. Bojuješ, zvládáš, jsi silný. Doufám, že jsi. Jsi. A myslím si, že tu knížku jako přečteš, ne? Hele. Protože číst umí a hezky čte. Můžeš se mě na cokoliv zeptat, hele, na cokoliv. Jestli koukáš na nějaký moje videa, koukáš? Co máš třeba nejradši, úplně nejradši na mým kanálu, jaký video? Horse Challenge. Horse Challenge, s tím Jayem jsi viděl? Ten byl podle mě nejlepší. Jak tam Jay skočil a vyválel se tam v tom jogurtu. To bylo úplně skvělý, jo. Lepší písma, to vyválat se z jogurtu než písma. Přesně, lepší je mít jogurt na zádech než písmeno. Ale nejlepší v tom videu je na konci ta babička, která nás tam přišla otravovat. Asi jsem se jí líbil, hodně po mně šahala. No a zkus i ty šadnout, zda je skutečné. Co? Já bych se asi plácli už. Já mám třeba nejradši sérii Parkour mýma očima. Jak tam běháme s klukama, já mám kameru v puse. A běháme po městě, skáčeme, to je super. Jaký máš plány dál na, jakoby do života? Co bys chtěl dělat? Chtěl bych taky youtuber. Taky youtuber? To chce dneska hodně dětí, no. Tam budeš mít velkou konkurenci, ale nic není nemožný. Třeba já jsem nikdy youtuberem být nechtěl. Už jsem youtuber, prostě nějak se to stalo. Ale dělám to strašně rád, baví mě to. Protože mě baví prostě bavit ostatní lidi. V
9 letech, jak jsem se přestěhoval z Ukrajiny do Česka, tak jsem byl třídní šašek. Já jsem furt prostě dělal ve škole nějaký takový průsery a takový srandu, aby pobavil ostatní. A pak až ve 23 letech jsem se znovu objevil na YouTube, jakoby, že mě to bavilo dělat to veřejně takhle, no, srandu. Nebo občas některý lidi nechápou tu srandu na YouTube, že oni si myslí, že jsem takový skutečný i v normálním životě. Ale ono to tak úplně není. Prostě já hraju jakoby tu zábavu. Záleží, jakým směrem se vydáš na tom YouTube. Na YouTube točí lidi všechno možný. Můžeš točit jak, já nevím, cokoliv prostě. A YouTubem se dá v dnešní době i živit. Což je super, že to stačí jako hlavní činnost tvoje v životě. Aby ti to zaplatilo nájem a jídlo a tak. Kdyby nebyl třeba YouTube do té doby, třeba až budeš starší, třeba zmizí ten YouTube? Ne. Nevíš, co bys dělal? Já jsem chtěl být fotbalista, když jsem byl malej. Ale... Baví mě to, ale že ten YouTube mě spaví. No, to je jako dost těžký se prosadit ve fotbale, to musíš být strašně talentovaný. A to jsem já nebyl. Ale baví mě to do dneška, ten fotbal, já ho hraju pořád rád. Já jsem se strašně rád učil. Prostě já nevím, buď mě to rodiče naučili, nebo mi to někdo jakoby řekl, nebo mě vychoval někdo, anebo jsem takovej já od narození, že jsem chtěl mít samý jedničky. Prostě já jsem byl rád, když všude na vysvědčení byly jedničky. Takže jsem měl občas bohužel 2 dvojky nebo 3. Ale jinak až do střední školy, tak jsem se rád učil. Pak jsem se začal teda věnovat parkouru. Budeš se další nesmyslné úkoly nebo? Jo, máme s Patrikem tady, jak je za kamerou, tak s ním natáčím teď. Předtím mě natáčel David, ale teď už točí Patrik. Máme natočeno 25 dílů a včera vyšel 23. No a 3 dny zpátky vyšel 22. díl a tak. Takže ty jsi hodně dílů ještě asi nestihl se kouknout, jak seš tady v nemocnici a tak. Ale jsou tam už a neboj, nezmizej a budou další 2 vycházet. Už máme natočený, stačí to sestříhat. Jinak Jura se bude stěhovat. No v lednu se bude stěhovat, protože takhle malý miminko zabírá celý obejvák a ještě jeden pokoj můj pracovnu. Protože k tomu máme kočárky, máme k tomu nějaký houpátka a tak. A mít malý miminko znamená, musíš mít další místnost navíc. A my potřebujeme bráchu vystrčit z bytu, kde teď ještě u mě bydlí. A on si hledá nájem, tak až se ho najde, tak se odstěhuje. Takže... Ten video bylo taky dobré, jak... Nevím, jestli to bylo video, ale bylo tam jakoby, že máš pro něho jakoby dům, ale bydlel pod mostem. Ty jsi viděl tohle, to je 20. díl nesmyslných úkolů. To vycházelo před týdnem plus minus. To bylo dobrý, co? Prej, to si v země děláš srandu. On si myslel, že jsem mu našel byt a pak jsem mu ukázal most. Ale to bylo samozřejmě komedie, to je jako filmy a seriály, jak se natáčí, všechno je domluvený předem. Takže to brácha věděl, že ho čeká. Ale my chceme jako pobavit ty diváky, že jo? Takže děláme takový hraný scénky. Tak jo, tak se drž, my půjdeme. Snad se nestane to, že až odejdu, tak tě hned napadne dalších 1 000 000 věcí, na co ses mě chtěl zeptat, když jsi měl tu možnost. To by mě trošku bylo líto. Ale tohle je tvoje, tak si to vezmi. Máš tady dárky a i tohle. A fakt bojuj, drž se a buď silný. To je důležitý, dobře? Tak jo, tak ještě jedno plás. A ahoj. Čau, Justine. Čau. Čau, čau. Moc vám děkujeme. Já jsem tu rád. Jo, to bylo krásný. Jo, jo, úplně to bylo. On se takhle praštil do té To bylo strašně hezké. Podařilo se to utajit. Jo? Takže ano. Nevěděl o mě? Ne, vůbec. Až doteď opravdu nevěděl. Jo, tak ale je pak vidět ta radost upřímná, taková takový to překvápko. Jo, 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 protože kdyby se na to chystal, bylo by to jiný, ale takhle on opravdu nevěděl. Jsem moc rád, že mojí přítomnosti dokážu prostě udělat radost. To je super. Velkou, viděl jste to sám. Takže Justinovi se splnilo jeho vánoční přání. Krásný. Děkujem. A kdybyste tu měli další lidi, což doufám, že mít nebudete, což ní jako víte, jak to myslím, tak napište, dejte vědět a já rád dorazím pomoc každému. Velké díky. Mějte se hezky. Díky. Hezký Vánoce a hezky si užívejte. Mám taky pohodový svátky přeju. Děkuju. Lidičky, tohle to bylo strašně krásný, upřímný a já nevím, jak to říct, pro mě dojemný, jak jsem tam přišel a Justin úplně.
A opět sestřička tady říkala, že viděla i slzy. Já jsem si nevšiml, já byl z těch emocí taky úplně jako rozdrcenej, když to řeknu takhle úplně. A bylo to úplně hezký prostě koukat na to, že mojí přítomností je někdo strašně šťastný. To je nádherný a je to super, že mám jakoby tuhle tu moc v uvozovkách udělat radost ostatním lidem tím, že řeknu ahoj, jak je, super prostě. Pokud byste vy věděli o někom, kdo potřebuje pomoc a prostě má nějaký problémy, zní to možná blbě, ale napište mi e-mail na tary@tary.cz a s tím příběhem, co se stalo a tak dále. A budu se snažit víc jezdit za těmahle lidma, za lidma, co potřebují tuhle pomoc, co prostě by jim moje přítomnost pomohla v jakýmkoliv prostě jejich problémů, zdravotních nějakých nemocí a tak dále, nevím přesně. Chodí mi toho strašně moc a osudy nás někam vedou a prostě snažím se pomáhat, jak to jde teďkon. Takže určitě pokud máte někoho v okolí, kdo by potřeboval tímhle tím způsobem pomoc, že já přijedu a rozveselím, pomůžu, nabiju energii toho člověka, tak mi napište e-mail určitě, v popisku máte e-mail, budu se těšit, určitě odepíšu a hlavně dorazím. Tak jo, já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, dávejte lajky a mějte se hezky, pozdravujte mámu, uvidíme se společně u dalších chlupatých videí, čau.